Dámy a pánové, dobrý den. Já se zahajuji možná ale dovolte mi, abych vás nejsrdečně přivítala na společné akci společností Stavební fórum a Skalská reality. Vítám naše hosty, i vzhledem k nim musíme tady trošičku pospíšit, máme hodně nabitý program a pan profesor Plánka bude odcházet dřív. Chtěla jsem přivítat i početnou skupinu novinářů, já věřím, že teda ještě jsou někteří naši kolegové na cestě a že je tady přivítáme. Bezpečný domov, tak jak se jmenuje naše akce, toto diskuzní setkání, je to vlastně téma, které prosazuje řada skandinávských firm, včetně tedy Skanska Reality a IKEA. Já jsem zrovna nedávno dostala do mailu pozvánku, jak si zařídit bezpečný domov pro vás a vaše děti, které rozesílá IKEA. Vím, že tady Hospodářské noviny připravily také přílohu, která byla celá věnována této kampani. Skanska v minulých letech propagovala bezpečnost a ochranu zdraví při práci a v letošním roce je tedy její prioritou bezpečnost domácnosti, kampaň s názvem Safe Home. Další podrobné informace vám zde rád sdělí výkonný ředitel Skanska Reality, pan Michael Mac. Konkrétní bezpečnostní řešení v projektech Skansky představí Naděja Táčková, ředitelka odboru vývoje projektů a akvizic Skanska Reality. A na jejich vystoupení celá logicky naváže zástupce IKEA, pan Ondřej Kraus, který tedy hovoří o bezpečnostních prvcích, které nabízí IKEA. Pak bude krátká přestávka, doufám, že tedy s dobrým občerstvením. A po ní vystoupí pan architekt Tomáš Lehner ze společnosti CzechDevelop, který svůj příspěvek nazval Bezpečné a zdravé prostředí dítě. No a na úplný závěr setkání jsou pro vás připraveny praktické ukázky první pomoci v domácnosti v podání zkušené lektorky paní Vojtové. Já jsem ale neopominula naše dva hosty, důležité. Jsou to paní docentka Veronika Benešová z fakultní nemocnice v Motole a pan profesor Ladislav Plánka z fakultní nemocnice v Brně. Vracím se tímto, protože oni vlastně budou celou dnešní akci zahajovat. Já bych ještě zdůraznila, že tedy se orientujeme právě na ty naše nejmenší, takže sledujeme bezpečnou domácnost, jak ji tedy připravit pro děti a jak tedy ochránit naše děti. Proto tedy předávám slovo paní docentce, která vlastně má připravenou statistiku dětských úrazů. Paní docentka je vlastně zakladatelkou Centra úrazové prevence a později tedy Národního koordinačního centra prevence dětských úrazů, násilí a podpory bezpečnosti pro děti ve fakultě Motola Zágra. Věnuje se teda vlastně celý život ochraně dětských úrazů. Děkuji za vážené dámy, pánové. Dovolte mi, abych za naše centrum vám dodala alespoň argumenty pro to, abyste se starali o bezpečnost doma. Především nám jde o bezpečnost dětí, i když samozřejmě jsou jiné skupiny obyvatel, na kterých také záleží. Já se zabývám bezpečností dětí doma proto, protože znám statistiky úrazů a teď bych vás ráda seznámila s takovým obecným pohledem. To jsou oficiální statistiky zdravotnické za Ústavou zdravotnických informací a statistiky, které jsou bohužel vždycky téměř dva roky zpět. Nemám úplně recentní data, ty bude mít pan doktor profesor Plánka z Národního registru dětských úrazů. Ale toto jsou zase celostátní údaje, které dávají takový přehled o tom, jak vlastně vypadá dětská úrazovost u nás. Tady jsou takové základní postuláty. Úrazy jsou hlavní příčinou úmrtí našich dětí, ale také mladých dospělých. A to od stáří jednoho roku. Do stáří jednoho roku jsou na prvním místě jiné příčiny úmrtí, než ty vnější příčiny, čili úrazy nebo násilí. Další postulátem je, že úrazům se dá předcházet, a to je jejich valné většině. A konečně, že rodiče, školy, sportovní organizace, kluby, sdružení, obecně prospěšné organizace, ale hlavně celá široká veřejnost
může opravdu zabránit úrazu dětí, může aktivně podpořit prevenci dětských úrazů a násilí. Tady je znovu vzpomenuto, tedy opakováno, protože to je velmi důležité, že jsou na prvním místě v úmrtnosti. A pak ale vidíte, že v různých obdobích života dítěte se mění ty hlavní příčiny úmrtí. U těch nejmenších dětí batolat je na prvním místě tonutí například, nebo udušení. A pak teprve například dopravní úrazy. U těch starších dětí potom už stoupají ty úrazy způsobené, když jsou spolu cestujícími v dopravním prostředku v autě, ale opakují se tam požáry doma. U těch teenagerů potom se objevují hlavně spolucestující v dopravních prostředcích, ale už i řidiči malých motocyklů a také požáry, ale tentokrát už mimo domov. Tady je statistika nejsmutnější, to jsou úmrtí v roce 2012. Bylo celkem u dětí do 19 let dovršených 174 smrtelných úrazů. Vidíte, že takovou jako převahu mají ty děti starší. A to ještě připomínám, že tato skupina je početně menší než ta skupina dětí do 14 let. Nejčastější úmrtí vzniká při dopravních nehodách, to jsou nejtěžší úrazy, ale jen pro vaši orientaci všimnete si toho, jak vypadá úmrtí následkem sebevraždy, které především u mladistvých je skutečně velkým problémem. Proto se naše centrum nezaměřuje pouze na úrazy neúmyslné, jak je nazýváme, ale také na úrazy úmyslné, které se velkou škození a násilí. Také, kde se děti utonulo. Dalším takovým souborem dat jsou údaje o hospitalizaci. Nejčastější příčiny hospitalizace jsou pády. A tyto se velmi často stávají v domácím prostředí. Na druhém místě pak jsou dopravní nehody, dále potom údery, nárazy a konečně také popáleniny a opařeniny, které jsou velmi závažné z hlediska ošetření, které je velmi nákladné, náročné, dlouhodobé. Především je to nesmírně bolestivý úraz. Celkem za ten rok bylo hospitalizováno 35 000 dětí. Vidíte zase to rozložení té mladší a starší věkové skupině. Tady jsem jenom dělal takový přehled, kde ty děti se ošetřují, ty hospitalizované děti. Největší gro dostává dětská chirurgie, 4 500. Z toho je ovšem skoro polovina takových úrazů, že je nutná operace a to už je velký zásah do dětského organismu. Jinak si ještě všimněte, že pak na dalších místech je dětská traumatologie, ortopedie, ale není jaksi nezajímavé, že řadu úrazů je nutno hospitalizovat na neurochirurgii, zvláště u těch starších dětí, nebo například na stomatologii. Ještě bych uvedla pár dat z činnosti ambulantních zdravotnických zařízení. Ne všechny úrazy jsou ošetřovány v nemocnicích. To gro a to ročně více než 500 000 dětí je ošetřeno v ordinacích praktických lékařů, na ambulancích, i specializovaných ambulancích, ale netráví potom ani jeden den v nemocnici. Zase je vidět, že více je hospitalizovaných těch mladších dětí, protože zvláště pokud se jedná o úraz hlavy, je nutné většinou alespoň krátkou dobu tyto děti sledovat a jestli se nerozvinou nějaké další příznaky, které v tom okamžiku ošetření toho úrazu ještě třeba nejsou výrazné. Tady je takové rozdělení těch ambulantně ošetřených úrazů, zase abyste měli přehled o tom, že v těch oficiálních statistikách máme několik skupin, do kterých se řadí ty úrazy. Dopravní úrazy, pracovní, školní, sportovní a pak domácí a ostatní. Ty počty, jak je vidět, u těch ambulantně ošetřených úrazů jsou úplně jiné, nežli počty hospitalizací.
Například dopravních úrazů tolik zdaleka není ošetřených jako například úrazů pracovních a školních. Nebo povšimněte si úrazů sportovních, jaké to jsou obrovská čísla. Tam teda je vidět, že prevence zatím příliš nezasáhla. Potom, když tak v diskuzi můžu rozšířit tu informaci o to, proč si myslíme, že to tak je, nebo proč víme, že to tak je. A tady jsou ty domácí úrazy ambulantně ošetřené. Já jsem tam dala celkové číslo a potom na 10 000 dětí, to je takový ukazatel, který rádi uvádíme, protože se ukáže, že například teda v té skupině starších dětí, jak je to vysoké číslo oproti té skupině dětí mladších. Největší skupinu vůbec ze všeho zaujímají tzv. Ostatní úrazy a to je taková směsice úrazů z různých prostředí, které nespadají ani do sportovních, ani do dopravních, ani do domácích. Takže tam je samozřejmě shrnuto to všechno, co se ošetřilo mimo ty udané oblasti. Tady je ještě takový graf, aby to bylo trochu názornější, kde je zobrazeno procento z těch celkově ambulantně ošetřených úrazů v těch hlavních skupinách. A já bych chtěla, abyste si zvláště všimli té fialové, když se 21% je úrazů domácích. A je to téměř stejné jako úrazy sportovní. Zatímco například teda ty úrazy dopravní se tady uplatnily pouze v 7%. Takže většina lidí je přesvědčená, že se úrazy stávají hlavně v dopravě a přitom bohužel domácí prostředí, kde by děti měly být chráněny, kde mají mít pocit bezpečí, kde rodiče jsou přesvědčeni, že udělali všechno pro to, aby se zabránili jakémukoliv poškození zdraví, tak tam se nám bohužel vyskytuje těch úrazů nejvíc. Nejsou to úrazy nejzávažnější, málo kdy se na ně umírá, ale i tak existují úmrtí na domácí úraz. Ale jsou to úrazy velice početné a je to obrovská zátěž, jak pro ty rodiny, tak pro ty děti, tak samozřejmě pro zdravotnický systém. Takže já bych byla moc ráda, kdybyste se bezpečnosti domácího prostředí skutečně věnovali, protože lidé, veřejnost nezná, neví, kde se kupují bezpečnostní prvky, jak, v jakém věku je mají používat, kdy se mají soustředit na třeba pohyb dítěte, jaký nábytek si vybrat. Často se nás na to ptají a my se snažíme radit, taky na našich webových stránkách, které tady uvedu. Dole je naše první brožura o bezpečném domově kdysi dávno, která však je taková hezká, takže jsme ji na web také dali. Tak já vám přeju, aby se to všechno dařilo a doufám, že budeme mít co nejméně domácích úrazů. Děkuji vám za pozornost. Já děkuji paní docentce.